Kancelář pro uvádění dějin na pravou míru je tu s dalším dílem a musím říct, že přišla kosa na kámen, protože se obávám, že tentokrát to bude jako kontroverzní i pro mě. Uvidíme. Zdrav, Michale. Profesor Michal Stehlík, expert na české dějiny. Vždycky, když si píšeme, co by mohlo být tématem toho našeho dalšího povídání, a ty jsi mi napsal, co navrhuješ za dnešní téma, tak jsem byl zaskočen. Tak to prosím uveď, co to bude. No já jsem, my se tak chronologicky posouváme, tak jsme byli na konci války, v vysídlení, odbočili jsme k židovské problematice a vlastně posouváme se někam za 48. a za únor. A mě vždycky to jako poslední dobou napadá, že se jako máme nebezpečí sklouznutí do schématu a teď přijde ta diktatura, ta to celý jako zničí a je tady ten Gottwald, ta Stalin a Milada Horáková popravila. Tak já jsem napsal téma, jestli nemůžeme otevřít otázku ne všedního dne, ale jaká byla vlastně podpora toho režimu po tom 48. roce. Jak vnímali ty vrcholní představitelé, já jsem teď umanutý na Antonína Zápotockého, který ho zpracovávám, ale my si klademe otázky a mapujeme represi, anebo možná i ten všední den. Ale mě jsem tam ten jako člověk 50. let trošku ztrácí z hlediska toho, nechtěl on ten lepší svět, to je to, ta kosa na kámen, nevěřil nějaké chvíli, my nemáme statistiky, že jo, je to diktatura, ale jestli je tady prostě velký koncentrační tábor, kdy všichni jako šedivě orwellovsky chodí do práce, a nebo jestli je tady třeba jsou tady vysoký desítky procent lidí, kteří říkají, a vlastně je to správně. No to je právě ta kosa na kámen, jak říkáš, protože já jsem, když jsme si to pak dál cizelovali, to téma, tak já jsem sám sebe přistihl, že já to klišé chci. Jo. Já chci to klišé, zlý, hnusný komunista, všichni tady trpí a zaplať pámbu za to, že to pak postupně začalo slábnout. Ale a tak jsem musel jako šáhnout si do těch svých vlastních pocitů a říct si, no jo, teď přece po válce, když se to začalo zlepšovat, tak ti lidi museli být spokojenější. A i taková ta vlastně jeden z velkých pozůstatků, jako mentálních a filozofických pozůstatků druhé světové války, je obrovské zklamání nad kapitalismem a nad jako soukromým monopolním podnikáním. A že vlastně tím pádem ta komunistická myšlenka, že my si budeme vládnout sami, musela být nesmírně podmanivá a ta písnička se lidem musela přece líbit. Já to klidně jako směruju třeba do příkladu toho února 48, tož je to velký zlo, a teď si jako historicky popíšem. A teď přišel ten zlý komunista, zorganizoval lidový milice, zorganizoval náměstí, přišly sjezdy závodních rad, který od patičkama odmávali rezoluce pro přijetí demise a vlastně převzetí moci. A vzadu sedí ten Gottwald se Zorinem a těma drátkama, jako říděj tyhle dějiny. No, v tomhle jsem bezpečný, takhle tomu rozumím, takhle jsem v pohodě, no? Jenže. Ale co ty závodní rady, co ten delegát té závodní rady, který přijede z té Smíchovské Tatrovky a odhlasuje to? Co ten milicionář, který přijede z Brna a vezme si ten kver s 10 nábojema? Jako, ty jsou ty orwellovský jako chudáci, který sedí v tom koncentráku a těch lidí není málo. Mně se líbí, jak ty se teďka vlastně ptáš podobně jako ve Skřivancích na niti, a kde je mlíkař? A kde je mlíkař? A rádi bychom viděli, kde je profesor. A ty se ptáš opačně a to je v tom vlastně jakoby, mně se jako ježí chlupy na těle, ale je potřeba, a sám to velmi rád používám v argumentacích s lidmi v diskuzích, ať už tady pod videí nebo třeba u mě na Facebooku, kde říkám, i když nám to je nepříjemné, musíme se přece být schopni podívat i do logiky fungování oponentů, abychom byli schopni říct, zda ano nebo ne. Tak já se teda doježím a pojďme se podívat do logiky fungování oponentů. Tak se doješ a teď se prostě podívej na ty lidi z těch fabrik, který jako v tisíců, tam je třeba 8 tisíc delegátů ze všech fabrik republiky a jestli 7800 odhlasuje tu rezoluci, kterou přednese Zápotocký a říkal, takhle musíme přijmout demisi a akční výbor Národní fronty a všechno bude fungovat. A v těch učivících dějepisů nebo při tom kritickém zhodnocení se řekne, dobře zorganizovaný, nátlak ulice, ale vlastně ta otázka po charakteru toho člověka, který po válce vstoupí do té závodní rady, vstoupí do komunistické strany, má představu nejenom kariérní, on má třeba představu fakt toho lepšího života. Uhum. Velice se mu nelíbí první republika, nelíbí se mu krach Mnichova, nelíbí se mu agrárníci, chce to jinak. Komunista mu to nabídne, on mu uvěří. Uhum. Víra je velmi silný. Silný pocit. A to, že Zenkl, Drtina, Rybka, Šrámek a Hála nedostali ty lidi takhle na náměstí, tak pak si vytváříš jako falešnou představu těch dějin, že je tady demokratická, šedá, drtivá většina
A pak nějaký komunistický úderky, který jako obsadějí Pražský hrad. Ale to bys byl v Rusku 17. Tam je to avantgarda. Tam je to skupinka, která jako bolševici, menševici, ale oni jsou, ono jich málo vlastně. Tady to není jako menšina. To já si ještě dopustím hypotézy. Nejsem odborný historik, mohu to udělat, ty to prosím tě, když tak uvej do správného kontextu, že vlastně je tu, myslím, teď aktuálně v naší současné České republice je poměrně velké procento lidí 40 a víc, nebo spíš 50 a víc, a do téhle party budu počítat i sebe, tím, že pamatujeme osmdesátky, kdy to takové šedivé bylo. Bylo. Kdy to bylo, komouši si, co si organizujeme, my si žijeme po svým, moc se nám do těch domů nespěte. A člověk má tendenci toto vztahovat i do té interpretace těch 40. let. A když už se po 89. otevřu archivy, tak do té hlavy si spojíš paměť šedivý normalizace s pamětí procesu s Rudolfem Slánským a Urválkem. Ano. To je náš obrázek Urválek historických dějin. A teď vlastně musíš se podívat do toho, jak třeba sám o sobě, taky manipulativně, ale dobře, píše Pavel Kohout v Kosatíkově životopise. To jsou ty mladí nadšenci, kteří jdou do těch prvních májů. Milanové Kunderové, ale tyhle plurály nemám rád, Milan Kundera, píše ty básně na oslavu. I ten Holan napíše ty Rudoarmějce. Kohout je nadšen. Ale velmi jako aktivní straník se vším všudy. Ta mladá generace. To jsou osudy lidí, kteří pak podepisují chartu. To jsou osudy jako Vlasty Chramostový. Vlasta Chramostová hraje Zápotockého šedu v Rudé záři nad Kladnem a má tam projev na tom kladenském náměstí. A to je vlastně totiž tím najednou, jak jsem říkal, že se ježím, tak teď se mi to najednou jako skládá pozitivně, že ve chvíli, kdy my připustíme to nadšení na začátku, tak pak mnohem víc také rozumíme té sveřepé neústupnosti proti komunistům, když tihle ti všichni lidé pochopí, že je to bouda a o tu víru přijdou a o to nadšení. Je to bouda a zároveň vždycky maličko i černý svědomí, že já jsem tomu posloužil. To jsou třeba i novináři, jako Otka Bednářová, Sláva Volný, to jsou lidi v televizi, v rozhlase, který aktivně jezdí po těch reportážích, jak se kolektivizuje a jak tomu vlastně věříme, jak je to fajn, jak ta vesnice vlastně bude vzkvétat. Ale potom jako zjistějí, že kolektivizace, represe a zase ten obraz venková, který je krutej v kolektivizaci, on je jako velmi složitý v tom, jako děti lidé tam jako musí žít, odnese to jeden sedlák, který ho vysídlí, ta vesnice nějak jako žije dál. Ale třeba těmahle dějinama se víceméně nezabýváme, nám stačí ten jako represivní rámec. Přijde měnová reforma, ožebračí lidi a i škodováci se zbouří. Ale i sami komunisté mají jako velkou pozornost vůči těm fabrikám, vůči těm dolům už vůbec, aby jako zlepšili ty podmínky nějak, aby těm lidem jako bylo dobře, ať už to dělali z jakýhokoliv jako důvodu. Tím nerelativizují dějiny. Tím jenom říkám, že vlastně my si už nevystačíme ani v těch 50. letech s Miladou Horákovou a Rudolfem Slánským. Hele, tohle je v náhodou velmi dobrá debata. Hodně rád opakuji a hodně důležité pro mě je, že my jako blbé generalizování. My Češi, my náš národ. My společnost. My společnost, my Čecháčkové a blablabla. Že máme tendenci vnímat vlastní dějiny jako, když tady byli Němci, když tady byli komunisti, tak to jsme nebyli my. To jsme byli my pod jhem tady těch, když tady byl Habsburg. To byli oni. To byli oni. A my jsme museli. My jsme my jenom v té době, když jsme hezcí. Ne, my jsme my pořád. My jsme my pořád. A hlavně ti lidé byli zase v mnoha případech kontinuální. Že vlastně tím, že je v únoru půjč, nezměníš spoustu svého fungování každodenního. Prostě buď je ti dobře, špatně, chceš dítě někam dát. I za Mnichova a za okupace se randilo. A prostě my teď děláme výstavu Heidrichiádě a jedno z nejhorších je, že máme stažené týdeníky Ahoj, budoucí Ahoj na sobotu. A opravdu tam jsou ty barevné fotky z plovárny na Slapech 10.6.1942, kdy se vypalují Lidice. Jsou tam ty lidi v plavkách a vlastně fungují takhle. Ale zpátky jsme se někde k 50. letům. Já třeba hodně sedím v archivu právě Zápotockého na Hradě, co mu ty lidi píšou. A samozřejmě máš tam ohromný balík vysloveně vynucených jako materiálu. Ale pak jsou tam věci, kde vypadnou dopisy důchodkyň, dopisy matek, dopisy mladých studentů, a to nejsou pionýři. A vlastně píšou mu, jak je skvělý, že tam sedí. Můžeme se, prosím tě, přeužím ještě vrátit na ty roky těsně po válce, protože si myslím, pro tuto situaci je velmi důležitá předehra. Zápotocký prošel si koncentrákem. Tam je, já dokonce bych snad i připustil, že on tomu věřil.
Ne, on, Zápotocký je mnohovrstevná postava, v něčem jako je jednoduchá. On věří téhle myšlence od 19. století. On je ta starší generace ještě. On je o generaci starší než Gottwald. On je ročník Edvarda Beneše, mimo jiné. Oni jsou souputníci věkově. To je starý sociální demokrat, no, mladý sociální demokrat, který přejde k bolševikům a tak dále. Ale druhá vlastnost, kterou má, je ohromný strach. Strach z Moskvy. Jo. To znamená, když zkombinuješ jako důvěru, že to uděláme dobře a bude to jako fajn, a zkombinuješ to s tím, že se bojíš jako toho jeha, toho Stalina, tak pak samozřejmě ty konkrétní činy děláš tak, jak děláš. Zápotocký je mimo jiné strašně zajímavý v tom přechodu do toho komunismu, protože on se vrátí z koncentráku, vrátí se v úvozovkách pozdě, když už jsou funkce rozdány. A udělají z něj šéfa odboru. Ústřední rady odboru jako vlastně, a ty odbory byly něco jako další politická strana. No. Ohromná síla. A zase v těch materiálech, co mu posílají, řeší kádry, koho kam posunou, kdo smí dělat ředitele fabriky. To je, promiň, povídej. No pojde, pojde, pojde. No mě zase, jak se to propojuje v různých podobách. Vzpomněl jsem si na podpis Václava Klause na kuponových knihách. To je ten, který se o nás stará, to je ten, který nám rozdává ty naše majetky. Tak když to jako velmi hrubě extrapoluji na pozici Zápotockého jako šéfa odboru, tak to je ten, který se tam za nás hádá. To je ten táta děl, a zase seš u skřivánku na niti. Než mlíkaře zatknou, tak říká Tonda. Tonda by to s náma projednal. Tonda je náš. A on už sedí samozřejmě někde úplně jinde, v tomhle případě buď předseda vlády nebo prezident, podle toho, který rok si vybereme. Ale pořád tam má jakoby ten nimbus toho jako táty těch dělníků, ano, který ano, to prostě jako řeší. Který se za nás hádá, za nás pere, on se s náma dohodne a pak jim to tam v Praze předloží. Jo, je to prostě tenhle ten obraz toho člověka, co si prošel všechny tyhle ty jako dělnický funkcionářský role. On prostě od začátku je funkcionář, od mladého věku. Byl jako kromě chvilky kamennictví, kdy dokonce pracuje na chrámu svatého Víta jako mladý kameník, on má jako barvitý dějiny, tak je v té partaji, buď sociálně demokratický nebo komunistický, ale je to ten táta dělníků v tom obraze, který se prostě jako veřejně ukazuje. A on miluje projevy a umí mluvit tím jejich jazykem. To je ještě další věc. To není odtažitý chlapík z vysokých politických pater. To nejsou, náš člověk to nejsou nějaký umělý řeči, na to cizí slova, prostě on jim to řekne jako od plic. A seš v tom mezidobí 45-48, kdy samozřejmě se jako vzývá ta dobrá budoucnost a ten pokrok a ten sociální stát. Paralelně s tím rychle raketově roste životní úroveň, protože válka skončila. Oproti válce prostě se na jedno oko nadechneme. Mohlo by to být lepší? Samozřejmě jsou tady krize a obilí 47 a mohlo by být všechno lepší, ale samozřejmě je tady nějaký ohromný nadechnutí a očekávání, že opravdu bude líp, že jsme zažili něco nejhoršího. A člověk si to spojí, podle mě mylně, ale tehdy pochopitelně si to spojí díky tomu, že tady věříme těm našim klukům levičáckým, tak se máme lépe. No. A teď vlastně ta nejhorší pointa, za kterou nás o mě můžou kamenovat jako na stokrát, je zeptat se na ten únor 48, nikoliv byl to půjč, bylo to ústavní, neústavní, co měl dělat Beneš. A my jako rozpitváme na prvočinitele demise ministrů a den po dni, Václav Weber napsal osudové únorové dny, opravdu den po dni to popsal, to je jako dobrý. Ale co když přijde s provokativní tezí, že to převzetí moci komunisty vlastně ta společnost ve většině akceptovala. Ale nikoliv jako nějak hyperpasivně. Jediný velký průvod studentů jde na Hrad 23. a je potlačený jako proti těm událostem. Ale nikde jinde se přinejmenším neprojeví aktivní odpor, který by byl masový. A to je ten pojem, masový odpor. Co si lidé mysleli? Jak to vnímali třeba kriticky, jak to bude? Není tady jako taková síla, ta demokratická, bychom řekli, aby se řeklo, stojí nám to za to, nechat se zmátit nebo jít proti tomu, nebo jít do občanské války, nedej bože. Ne. Nikomu to nestálo za to v téhle masové míře. A bylo to vlastně zřejmé. Oni vnímali, že komunisti převzali moc. Ale hra na Národní frontu, všichni tam nějak budeme, všichni si o tom budeme nějak povídat. Bylo to vlastně jako průběžný. A mimo jiné, proto se potom třeba katolická církev stane hlavním nepřítelem, protože je taky masová a taky má potenciál ty lidi soustředit. Ale každopádně ta jako fatální otázka je, ve smyslu jako v úzovkách, jak to mohlo být doopravdy. Do jaký míry ten režim vlastně má po únoru 48 podporu? A co když jí má totiž? Právě, protože jak se teda, já vím, že ty se tomu jako vlastně tak trošku jako vyhýbáš, protože to je jako mnohdy specializace a doména konkrétních odborníků, ale prosím, trošku to nastiň, jak se tedy má běžný člověk té doby, jaký je ten jeho všední den? Rozhodně je hodně vázán ještě dvojitým trhem, ještě se fakt jako nedá kupovat všechno úplně v pohodě, něco je na příděli,
je černý trh, je, to je složitý ještě pořád, až ta reforma 53 to vlastně jako sjednotí, ale velmi, za jakou cenu? Velmi radikálně, prostě pošle ty peníze dolů z hlediska ceny. To je jedna věc. No ale z hlediska toho, co vnímáš a co žiješ, tady se vlastně otvírá, jako, teď to řeknu, jako období festivit. Mm-hmm. Prostě slavností toho, že teď fakt jako budujem. A ta mladá generace jezdí na ty stavby mládeže. A vlastně to, že třeba se nemají sociálně úplně jako fatálně dobře, jako úplně tak, jak by si třeba představovali a za 10 let to zjistí, že by rádi měli byty a že by měli ledničky, auta, tak pořád je tady teda v té společnosti ohromný nadšení a nějaká víra, že to bude fungovat. Víra, že to bude fungovat. A zase, že víra, že to bude fungovat. A to, kromě toho, že bereme jako 50 až 53 jako ty nejhrubší represe, ale ta víra je doplňována i hrůzou ve smyslu a hledáme ty nepřátele, co nám to kazejí. Ve chvíli, kdy to komunistům přestává samozřejmě fungovat, že na první dobrou nepřišel jako zlatý věk, tak museli najít viníky, proč to kazí. Není to naše vina, hledáme, kvůli komu se nám to teďka kazí. A vidíte, jasně. A i ta argumentace vůči těm lidem jako většinovým je ve smyslu, a teď vám ukážeme, kvůli komu se to kazí. A bývalí politici jiných stran, a církevňáci, a tady jsou kulaci. A dokonce uvnitř strany, když nám to nejde, jsme našli. Ta argumentace Urválka je posazená na tom, oni nám to kazili i vlastní, abyste se vy měli lépe. Což je ale jedovatým způsobem věrohodné, protože my jsme přece tak opravdoví, že se nebojíme šáhnout do vlastních řad. No a teď, když to nahlídneš z tohohle světla, tak ti úplně odpadne to schéma fakt orwellovské diktatury a je to prostě hra s tím člověkem, hra s tou společností, samozřejmě nějak manipulativní, nějak využívající nějakých nálad. A je tam prostě dlouhodobě chybí, že my jako řešíme dějiny, ale neřešíme tu společnost. Je pravda, že a do toho ještě vstupuje další věc, že my v dnešní době už máme jako ty ostré brýle historické zkušenosti. A tyto brýle třeba si sundat a ono se to rozmlží. No oni hlavně jako každý ten člověk řešil nějakou všednodennost a chodil do práce a buď byl angažován, chodil někde do průvodu, protože tomu třeba věřil, nebo naopak jako nadával na komunisty při měnové reformě u piva, dobře. A pak spousta lidí vlastně kouká do budoucna. Kouká, co bude, a to třeba i ta starší generace, což my vůbec mentálně už nepochopíme. Ta starší generace z vysokého procenta, bych řekl, zažila hospodářskou krizi, zažila válku. A vlastně se neměla dobře z hlediska každodennosti sociální, politický, bezpečnostní. Prostě období 29 až 49, pro někoho zlatý věk ještě kousku první republiky, no ale pro těch jako x tisíc nezaměstnaných, my jsme to úplně smázli, jak kdyby to neexistovalo v těch dějinách. Ale ono to vytváří nějakou paměťovou stopu. Proto můžou komunisti argumentovat, bude líp, protože bylo špatně. Protože to nešlo o to, že Oldřich Nový chodil na tenis. Adina Mandlová vám něco předvedla v kině. Vy jste byli nezaměstnaný, měli jste Almu Žemko. A na to se hraje v té paměti. A vlastně směruju k tomu, že zase, když sedíš nad tím prezidentským fondem třeba toho Zápotockýho, tak tam jsou jako dopisy těch babiček, který posílají básničky, které napsali s fotkama vlastních dětí. Ve smyslu, pane prezidente, ne soudruhu, pane prezidente, toto jsou moje děti. Toto je naše budoucnost a já vám jenom posílám jejich fotku, protože vám věřím, že pro nás jako pracujete. A to by ještě bylo jako dobrý. Ale teď si najednou uvědomíš, jak pro spoustu těch lidí vůbec ty ostrý brýle neexistují ani v realitě. Já jsem vzal schválně jako dokument jedné důchodkyně z roku 57. To je rok, kdy Zápotocký zemře, ale na nový rok on dostane takový dopis. Opravdu jako to písmo je takové školácké, je to prostě důchodkyně z Ostravska. A ona mu píše, že mu děkuje za práci pro ulehčení sociálně slabých. A potom dodá: a takto všemohoucí mile pohlíží na vykonanou vaši křesťanskou práci. Dej vám Bůh štěstí. A píše to stejnému Zápotockému, který spolu stojí u likvidace církve, internace Berana, poprav farářů v Babicích, kdy je u toho jednání. Protože to je člověk, který reprezentuje režim, který likviduje církev. Čili my máme ty dějiny jako jasný, máme je s tou hranou. A teď začneš, a já si nemyslím, že seděl, je to moje interpretace, že seděl Estébák za krkem téhle paní. A nutili, aby napsala, je to moje občanská i křesťanská povinnost vám popřát k novému roku, protože pracujete křesťansky pro nás. Jo. A ty jsi v mentalitě toho člověka, kterou ti ty ostrý brýle vůbec jako neumožňují. A proto si kladeš ty otázky, jako, jak to je. A mimo jiné Zápotocký je jeden z těch, který často si píše na ty dopisy odpovědět, poděkovat a tak dál. Ale pak jsou tam ty hranice, třeba kdy, jak u Martu Gottwaldovou, tak Marie Zápotockou, tyhle lidi, ale ta se mladší generace, prosí, aby šli za kmotry jejich dětí. Kmotry, církevní obřad, křest. Lidi, kteří vlastně likvidují církev.
A tam třeba Zápotocký napíše, odpovězte, že toto se samozřejmě jako nedělá a my jako v žádný případě jako se do ničeho podobného nepouštíme. Ale já tím ilustruju obraz těch lidí, jak oni vlastně přemýšleli. Já to zkusím teďka si rozstřídit. Mm-hmm. Jedna věc. Máme roky po válce, už tím, že skončila válka, lidem se daří lépe. A nastává jisté období růstu. Můžeme polemizovat, jak moc velký by ten růst mohl být, ale je to období růstu. Musíš odrazit od toho předchozího, kdy byla krize, kdy byly problémy. Ano. Pak je tu zklamání kapitalismem a nadšení pro společné a společenské řízení světa. Mm-hmm. K tomuto není pořádně ještě historická paměť v té době, takže ta naivita tehdy nemusela být naivitou, to prostě dnes víme. Tehdy to byla víra, přesně tak. A pak tu máme praktickou politiku, která se k běžnému člověku dostane vždycky se zpožděním. Tak jakože to, co dneska dělají naši politici u nás, prosákne do naší každodennosti taky až s nějakým zdržením a o nějakou dobu později. Takže opravdu může dojít k tomu šílenému paradoxu, který jste tady teď ilustroval, že Zápotocký likviduje církev a paralelně s tím mu lidé přejí hodně božího požehnání. V jeho křesťanské práci. Přesně tak. A najednou v tu chvíli vzniká koktejl, ve kterém ta každodennost může být vlastně spokojená, nadšená, plná víry v lepší zítřek a plná víry v to, že se vše ubírá správným směrem. Tak pokud nedojde k nějakým... No přesně, a teď máš to svoje ježení, které jsi říkal na začátku. A samozřejmě vůbec nikdo, ani jeden z nás, jako tady není od relativizování zločinu komunismu. Ano, ano. Jenom jako házíme jiný reflektor na tu dobu. Házíme to na to, co ty lidi měli v hlavách. Samozřejmě neříkáme, že část z nich neměla strach, část nebyla v těch Leopoldech. To všechno nemusíme takhle opakovat. Ale to, co jsi řekl nebo dal takhle dohromady, tak pro ně, pro tu mladou generaci, to může být vlastně to hezký mládí, ano, kdy jezdí na ty stavby mládeže. Může být. Ano, to je pamětní. Jasně, jasně. Než prozřou a dají se do reformního proudu nebo nakonec a ten kartě. Ten pak začne blít, ničit, drtit, lámat. To je jinak. No a nebo jsou to ty starší, co mají v hlavě opravdu jako krizi a strach o sociální zázemí a v podstatě věřej tomu, že pro tu lepší generaci se to dělá i s obětma proto, že je to jiný systém a bude líp. Ano. Než dlouhodobě líp není, ani něco se pokazí. Víš, čeho mě chytla ještě když jako další hrůza z toho, když se to všech vztáhne k dnešku. Ať už to slovní spojení a bude líp, jo? Nebo že bude líp, který dneska to funguje, taky to jako... Jako má jiné konotace. Ale i to, ten fenomén žab v hrnci, když se ohřívá ta voda postupně, že my totiž taky na spoustu věcí nenahlídneme. My taky vůbec. Vedení svojí každodenností, my vlastně nerozpoznáme, jestli to, co se děje dnes, říkám to 23. února, právě s vědomím, že včera v podstatě začala invaze třeba na Ukrajinu, tak my vlastně taky dnes nevíme, z čeho za pár let bude světový historický mezník, který znamenal fatální změnu velké etapy. Prosím. A u těch žab v hrnci německo-americký psycholog Bettelheim, co si prošel koncentrákem, má takovou hezkou tezi, že v jakékoliv diktatuře v podstatě neexistuje hranice, kdyby člověk sám v sobě řešil svoji osobní autonomii a řekl, teď ještě jo a teď už ne. My pořád žijeme v dějinách půdorys buď politických dějin nebo hospodářských dějin, ale vlastně ta společnost je tam ten subjekt, s kterým se, nebo objekt, s kterým se jako manévruje politicky nebo hospodářsky. No ale on se sám, společenský duch, společnost, se stane vlastně jako tím terčem a cílem toho konzumování. On sám něco chce a začne to chtít. Ale jakmile vystoupíš na jeden schůdek, už nechceš sestupovat dolů a začneš to chtít víc a víc a nechceš, aby se ti jako dařilo hůř, ale na to dojede třeba socialismus státní v roce 89, mimo jiné, kromě... Už nenaplňuje tu požadavku. Prostě nenaplňuje, ten požadavek. Jako... Ale vlastně, když jsme zpátky v tom našem tématu 50. let, tak tady funguje ta víra, že bude lépe, slíbí se pokrok, to pokrok je ohromný zaklínadlo a najednou ti proteče 10 let, vyroste generace, zestárne, jsou to třicátníci, pětatřicátníci, ono to takhle nefunguje a ten entuziasmus přestane stačit. Uhum. Ale zpátky nenalhávejme se, nemůžeme si nalhávat, že tady nebyl. A to je vlastně jako zase hrůznej obrázek toho, jak funguje společnost. Že ty ostrý brýle, ty diktatury neodložíme, jenom si vezmeme ještě jako jiný filtr. A nebo na to nemusíme pohlížet úplně jako hrůzně, protože to by si pak člověk v podstatě musel odplivnout sám nad sebou a nad námi všemi, tak aby
udělám Simonmanovský úkrok s tánou. Jestli na to nepohlédnout s tím, že si řekneme, vždyť ono to prostě takhle funguje. Nám se to může nelíbit, ale takhle to funguje, takhle ten stroj tiká, takhle funguje, takhle se pohybuje. Takže tím pádem, jestliže teď vidíme, jak je lid světa oblbnutelný kusem žvance a dobrým programem v televizi, jestli bychom si neměli být schopni říct pozor, kde jsou ideje, kde jsou hodnoty, kde jsou nějaká pravidla a ideály, o které by šlo opřít smysluplnost vlastní existence. No, teď jsme jako filozofičtí a na druhé straně, když budu historický, tak to je přesně ten ohromný rozdíl, který já osobně vidím v 50. letech a v 70. letech. Kdy vlastně 50. léta jde utáhnout tu společnost na vizi a víru, že bude líp. V 70. letech už musíš tu ledničku naplnit, protože těma řečma ty lidi jako nedostaneš. A je to přesně vidět, že tam už se najede, všichni najedou na tenhle ten způsob. Prostě proto pojedeš na tu postavenou chatu s majetkou OPBH a nakoupíš si pod pultem ty banány a budeš mít jako spokojenost, protože ti ten režim nějak umožnil. V 50. ještě věříš, že to bude jako dobrý a všichni to uděláme pro sebe a ono to prostě nebude fungovat. Ale nemůžeme si lhát, že tomu ty lidi nevěřili za tu část. Jo. To je jedno z těch klíčových témat. Díky moc za tuhle debatu. Přijde mi, že tam ještě čouhá jeden sansourek, který bychom měli doříct a ze kterého jsem tě já tehdy jako vytrhl, tehdy před 15 minutama, že totiž v těch 40. letech tedy roste ta vlnka té spokojenosti a víry a pak se tady objeví ta kmitna, ono to nefunguje, ono to je lež a vygeneruje se ta skupina těch sveřepých bojovníků proti. Právě Vlasta Chramostová najednou říká, ne, tak v tomhle já nejdu. Pavel Kovout, ne. Já jsem vám věřil a nejen, že jste zradili ideály nás všech, vy jste zradili moje mládí a najednou se tady vytváří skupina statečných lidí, kteří se vlastně skrz sílu toho odporu dovolávají sebeúcty v těch poblouzněných letech, kdy slepě věřili. A navíc je to spojeno s nějakou fází toho komunistického režimu, že prostě Zápotocký umře v 57. To je pro mě, jako jestli máme symboly, jo. My to bereme, že 53. smrtí Gottwalda končí nejhorší období. Já to ještě posouvám na 57. ve smyslu jako toho období, kdy se myslíme opravdu revolučně, nebo máme ten pojem. No ale jakmile nastoupí Antonín Novotný a stará konzervativní parta, která nechce nic dělat jakoby, s tou společností, aby jako neukročila někam, zároveň toho moc nenabízí a jenom je změní ten průmysl na spotřební a podobně. Tak to je ten náběh do 60. let a do toho, co říkáš ty u té společnosti, teď to nefunguje. A hledejme cesty, jak by to mohlo fungovat líp. A teď se rozejdou ty politické reprezentace s těma lidma, ve smyslu pozor, už jim zase tolik jako věřit nemůžeme. Hledejme mezi nima ty, kterým se dá věřit. No a to už jsi takový skluzavce k 68. A prostě pár reformistů, který průběžně říkají, zkusme to jinak. A ono to nejde. A zkusme to jinak. A do toho jsou ty stateční nebo aktivní Kohoutové a další, kteří mají pocit, že teď Vaculík. Ano, teď vlastně, ano, jejdama ne. Teď vlastně můžeme vystoupit a buďme, jako, buďme v tom jako otevření a reformní. Ale pozor, drtivá většina z nich, když jako vyvzlíná k tomu 68. je na půdorysu socialismu. Václav Havel může být výjimka liberální demokracie směrované na západ, když to řeknu takhle. Ale i Kundera se s ním hádá ještě v 69. jako na socialistickém základě. Máš pravdu. Já přemýšlím nad Ludvíkem Vaculíkem a nad jeho vlastně velmi sveřepou neústupností na sjezdu spisovatelů. Když si člověk projde sborník těch příspěvků, tak ten Vaculíkův je opravdu jako snad nejvíc neústupný, ale on přitom opravdu se neobrací na západ. Ne. On zůstává lokalizován zde. A zase to jsou ty naše brýle, kdy my jsme si po 89. a 90. cokoliv antikomunistického stotožnili s demokratickým liberálním západem. A těm to tak vůbec není. To máme předkopnuté teda velké téma někde ke konci kolem 10. dílu. Velké zklamání v 90. Jako spousta půdorysů sedí na reformním komunismu, reformním socialismu. Petr Uhl chce dělat samosprávy ještě po 90. roce. Ale to naše mentální stotožnění, tohle je Havel, tohle je liberální demokracie, to, protože to bylo proti komunistům. Jenže proti komunistům byli i komunisti, když to přijde. Jo. Michale, já ti moc děkuji za tohle povídání. Chtěl bych k tomu dodat, že jsem nesmírně zvědav na to, jak bude vypadat diskuze pod tímhletím videem
A opravdu vítám a zvu vás všechny klidně, pokud máte na srdci takové to vidíte. Konečně jste řekli, jak za komunistů bylo dobře. Pojďte si to říct, pojďte to otevřít, můžeme to pojmenovat. Nebo vám naopak běhá hlavou, vždyť to je celý lež, vždyť ti komunisti to od začátku měli nachystané jako podraz. No jo, taky to je kus pravdy. Napište to, ať si ty témata otevřeme, ať se o tom můžeme bavit, protože podle mě právě skrz tuhle diskuzi konečně může nastávat snad naše vypořádání se s fenoménem komunismu, který pořád nám ještě tady zasmrádá 30 let po revoluci. Říkáme tomu uvádění na pravou míru, ale vysíme tím nabourávání schémat. Ano, to je přesně ono. A poslední věc, co bych ještě řekl, pro Patreony teď ještě uděláme kratoučké video, kde si pár těch schémátek nabouráme. Ale v tomto programu ti děkuji, Michale. Díky. Díky, že jste video anebo podcast doposlouchali až sem. Díky moc za podporu, za každý like, za každý odběr i za každou korunu. A předplatitele na platformě patreon.com/Petr Horký zvu ke sledování exkluzivního obsahu. Díky, mějte se prýma a u příštího videa ahoj.